zdravíme všechny spinnery z Václaváku. Je 22. prosince, my jsme se tady sešli, aby jsme dokončili naší sázku mezi tady Veronikou Petrovou a mnou, kdy já jsem měl asi před 2 měsícema za úkol zhubnout 15 kg a to se mi povedlo, naopak zhubnu si ještě víc, měl si 113,5 a zhubnu si na 96,4, to ne, pardon, 94,6. Já jsem si ubral, 96,2. Bohužel to už nedávám. A vlastně Nikita prohrála, to znamená, že dneska poběží ve spodním prádle nebo v takovém outfitu, který vy jste si vybrali na Facebooku Rádia Spin. A já jí kolegiálně takhle podpořím hezky. Ještě dřív, než se pustíme do samotného vykonání sázky, tak se podívejte na to, jak dopadlo vážení, abyste věřili tomu, že skutečně všechno proběhlo tak, jak mělo proběhnout. Je to tak? Number one. Number one. Máme tady spoustu fanoušků, obdivatelů. Já jenom věřím, že se z nich někdo umoudří a taky se svlékne do spodního prádla. Přesně tak, a my se jdeme vyslíknout a jdeme na to. Celý Václavský náměstí je za náma a tím je sázka ukončená mezi mnou a Veronikou Petrovou a.k.a. Nikitou, která dodržela to, že polonahatá dnes 22.12.2012 přiběhla Václavský náměstí takhle pěkně polonahá. Přesně tak, ale to jenom díky Radkovi, protože ten mě podpořil, já ti za to moc děkuju, že jsi běžel se mnou. 1:1, protože já jsem díky Nikitě vlastně zhubnul téměř 17 kg, děkuju moc krát za to. Já teďka? Kam? Nepatřím! Mějte se krásně. Ne. Krásný nový rok 2013. Veselé Velikonoce. Valentín. Halloweena. Dětský den. Svátek ROH. VŘSR, mějte se krásně a lejte spin.